Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. Tenhle ten týden s knížkou bude trošku takový vysvětlovací, protože vzhledem k tomu, že jsme teď tři, tak na čtení není moc čas, ale přece jenom se snažím přečíst minimálně jednu knížku za týden. Ale teď budu muset vzít přednostně právě knížky z knihovny, protože mi u některých knížek z knihovny dost hoří termíny. Nebudeme tedy zdržovat a jdeme na to. Prvně vám ukážu tedy dočtenou knížku a to je knížka Grisha Stíny a světlo od spisovatelky Leigh Bardugo. Co se týká tahleté knížky, tak tuhletu knížku vydalo nakladatelství Fragment. Když společně s knížkou zalistujeme, tak knížka byla vydána v originále v roce 2012 a do češtiny přeložila Julie Žemlová a v češtině vyšla v roce 2017. Co se týká samotné knížky, tak knížka má celkem 312 stránek. Spisovatelka vypadá takto. A narodila se v roce 1985 v Jeruzalémě, ale vyrůstala už ve Spojených státech v Los Angeles. S tím, že po ukončení studií na Yaleu pracovala v reklamě jako novinářka a nakonec i jako maskérka a odbornice na zvláštní efekty. Nyní žije v Hollywoodu a má i svoji skupinu. Co se týká této knížky, tak knížka Grisha je první díl z trilogie. Pojednává vlastně o dívce Alině, která je hlavní hrdinka tohoto románu. Přičemž je potřeba se vlastně zaměřit na město Ravka, kdysi mocná a hrdá země, a ta se nyní otřásá v základech. Pás postupné temnoty obývaný krve žíznivými nestvůrami je rozdělen na dvě části a její budoucnost Ravky právě leží v rukou naší hlavní hrdinky. Ale na někdy v ničem nevynikala, nicméně se vlastně u ní projeví určité schopnosti, které mají svoji zvláštní moc a které mají právě možnost vlastně pastrnoty zničit. Nicméně zde máme Temnie, který zamýšlí úplně, ale úplně něco jiného. A také kromě toho, že se Ali naučí používat svoje nově objevené a nabité schopnosti, tak je potřeba dávat si pozor na přetvářku a intriky. Co se týká této knížky, tak musím uznat, že byla čtivá hned od první stránky. Co hlavně oceňuji, tak je to, že se mi líbí právě mapa hned tady na předsádce, která vám ukazuje, jak vymyšlený svět vypadá. Svět v knížce je úžasně perfektně promyšlený do každého detailu. Samotný příběh je čtivý, napínavý, dobrodružný, hltací a prosycený romantikou. A i když ta knížka nemá takové kvality jako Prohnilé město, tak na to, že tohle je autorčina prvotina, tak musím uznat, že je to opravdu hodně dobrá knížka a hodnotím ji 5 hvězdičkami z 5. Aktuálně teď mám rozečtené 3 knížky, trošku jsem to zredukovala. Tatarku jsem musela vrátit do knihovny, takže tu už mám teď znovu zamlovenou, abych si mohla přečíst znovu. Nyní mám rozečteného Cizince od Uršuly Poznansky. Zatím jsem z začátku na straně 35, takže uvidíme, co vám řeknu v příštím týdnu s knížkou, protože tohle potřebuji dočíst přednostně. Stále mám rozečtené 2 knížky a to Hubnutí bez diet od Martiny Králíčkové. Tuhle jsem teď odložila na chvíli, protože právě teď mám
resty z knihovny, takže ty jsou ty přednostní. Takže tyhle ty dvě, tuhletu a ještě jednu knížku mám odloženou a budu to dočítat potom. A stále mám rozečtenou sama sebou. Právě tyhle ty dvě knížky sama sebou a Hubnutí bez diet mám nyní odložené a dočtu se až pak. Zároveň, co se týká vlastně následné knížky, tak na co se potom chystám, tak je knížka od Petra Maye a to knížka Čtvrtá oběť. To je vlastně druhý díl ze série čínských thrillerů. První se mi neskutečně líbil, takže jsem ohromně zvědavá na ten druhý. Na tohle se chystám, jakmile dočtu Cizince a pak zredukuji právě sama sebou a Martinu Králíčkovou. Následně jsem byla v knihovně a půjčila jsem tam zase nové knížky, což bych asi dělat neměla, ale další krpa. Mám tady vlastně knížku od Theo a Daira a to Muffin a čaj. Na tohle jsem ohromně zvědavá, protože tam je vlastně tematika homosexuality a bisexuality, tak jsem zvědavá, co na to budu říkat. Protože už jsem tuhle tu knížku viděla několikrát oběhnout BookTube sférou. Pak jsem si půjčila další knížku, kterou jsem tam měla zamluvenou od Neela Schustermana a to knížku Smrtka. Na tohle jsem ohromně zvědavá, opět jsem ji viděla na BookTube sféře a jsem ohromně zvědavá, co na ní budu říkat. Následně jsem si půjčila ještě jednu knížku a je to knížka, kterou jsem si půjčila pro naši Káťu a čteme ji po večerech a je to vlastně knížka Káťa a Škubánek. Právě už jenom proto, že je to knížka o Káti. Je to právě jako doplněno i nádhernými ilustracemi. A čteme právě po večerech s Káťou. No a potom jsem se koukala, jestli není třeba něco ve vyřazených knížkách, co by se mi líbilo a jednu jsem tam objevila. A je to knížka od Lee Childa a to Jatka. Má se jednat o drsný napínavý thriller. A tady píšou. Přináší jednu šokující, divokou a násilnou scénu za druhou. Přičemž já zároveň vypráví něžný milostný příběh. To vše okořeněné svérázným suchým humorem, především však vdechuje život celé řadě výjimečně dobře vykreslených a přirozeně působících postav. Tohle je moje první knížka od Lee Childa, tak jsem zvědavá, co na ně budu říkat. Otázka je, kdy se na ně dostane. Tady můžete vidět můj seznam knih. Jedna dočtená, tři rozečtené, jedna, na kterou se chystám, tři nové a jedna, vlastně čtyři nové, protože tři jsou půjčené z knihovny a jedna, kterou jsem si donesla, která byla ve vyřazených. Určitě mi dejte vědět, pokud jste některou z těchto knížek četli, případně pokud vás některá z těchto knížek zaujala, s tím, že já vám v tuhle chvíli děkuji, že jste se na tohle video podívali, no a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!